Co pro vás znamená čest? Co je to vlastně být čestný? Hmm. Já si teda bohužel myslím, že to je slovo, které mnozí lidé chápou jako nějaké archaické, které už do dnešního světa nepatří a které hlavně nemá co dělat s politikou. A to si myslím, že je velká chyba. Člověk se má snažit chovat čestně, a to každý. A každý člověk má přemýšlet o tom, jestli se čestně chová. A já občas slyším, no, v politice si nemůžete zachovat čest, a pane profesore, proč jste šel do té politiky, jaká špína, tam se prostě ušpiníte taky. A to tak není. Váš vzkaz našim divákům, voličům, občanům této země je, že vaše vláda v žádném případě nebude zvedat daně fyzickým osobám, to znamená domácnost, řekneme to takto. Nebudete zvedat DPH? Nebudeme zvedat daně. Máme to v programovém prohlášení a chceme to dodržet. Ano, no já se ptám, jestli budete, nebudete. Ne, to je jasná odpověď. My opravdu nevěříme v to, že máme prostě vybrat od lidí více peněz a všechno to zase přerozdělit. Ano. To opravdu není správná politika a nikdy to nikomu nepomohlo. To, že musíme v té mimořádné situaci sáhnout mimořádnému prostředku, což je válečná daň, to uděláme. Ale jsme připraveni držet tu daňovou úroveň tak, jak ji máme, jak jsme se k tomu zavázali. Pane premiére, mě jde skutečně jenom o to, aby divák si odnes nějakou jasnou. Takže žádné zvyšování daní pro fyzické osoby, žádné zvyšování DPH, žádné zvyšování daní pro živnostníky, ani malé firmy. Ne, nebudeme zvyšovat daně, tečka. Ano, nebudete zvyšovat daně. Ne. Spolu zastavíme hrozivé zadlužování České republiky, a to bez zvyšování daní. Ještě pořád stačí, když stát přestane vyhazovat naše peníze z okna. Máme totiž poslední šanci nenechat našim dětem a našim vnukům dluhy. Já, kdybych měl tu možnost, tak bych dal každému ministrovi za úkol, aby ve svém rezortu našel úspory provozní ve výši 6%. To fakt není moc. A kdybychom tyhle úspory měli, tak jsme schopni ten rozpočet skoro o 100 miliard snížit. Ten deficit provozní úspory tedy budou 6%. Dal bych ten úkol, uvidíme, jak ho kdo splní, ale předpokládám, že tohle nemusí být tak složité, protože když někomu řeknu, ve vaší domácnosti ušetřete 6% na výdajích, nebo řeknu nějaké firmě, tak to dokáže. Já si myslím, že to musí dokázat i stát. Je potřeba nechat lidem jejich peníze, snížit daně a z větších příjmů státu investovat do dopravy, do vzdělávání, starat se o důchody a zdravotnictví, podpořit rodiny, nechat lidi podnikat, pracovat, starat se o sebe. Každá koruna, o kterou se sníží daně, přinese více peněz a více spokojenosti. To je pravicová matematika, která funguje. Říkám, že snížení daní a zjednodušení daňového systému vede jednoznačně k lepšímu výběru daní. Touto cestou jsme šli a tou bychom šli znovu. Zavazujeme se snížit daně, ale ne pouze pro některé zaměstnance, ale pro všechny. Žádné progresivní daně, žádné kosmetické úpravy, ale výrazné a spravedlivé snížení daní, protože lidé si zaslouží výrazné a spravedlivé zvýšení příjmu. Když říkáme, že skoncujeme se zbytečnou byrokracií, tak neslibujeme žádné Potěmkinovy vesnice. Ani to nejsou obecné fráze. Víme, co zrušíme a co zjednodušíme hned. Uděláme důsledný a veřejný audit každé jednotlivé povinnosti občana vůči státu a každé činnosti státních a veřejných úřadů. Byrokracie je u nás jedním z největších problémů a my jsme rozhodnuti všechny zbytečné procedury zrušit. Vláda neumí říct, jakou chceme být Českou republiku, jakou budoucnost mají naše děti, co čeká dnešní studenty, jak ochrání aktivní a pracovité občany, jak se postará o seniory, kteří celý život pracovali pro nás, do čeho investovat a jak vytvářet podmínky pro podnikání. Vláda prostě jenom zavádí socialismus, protože si myslí, že to je lepší, než věřit lidem. Věřit, že se dokážeme postarat sami o sebe, že jsme dost tvořivý, pracovitý a schopný národ. A proto taky chce všechny kontrolovat, evidovat, říkat nám, co máme a co nemáme dělat. V práci, na ulici, v obchodě, ve volném čase, doma. Já ale věřím, že právní stát a demokratický řád jsou založeny na rozlišování mezi veřejným a soukromým.
Stát nemá právo na naše soukromí. Nemá právo nás sledovat, kontrolovat, odposlouchávat, evidovat, registrovat, soudit, hodnotit a zveřejňovat. To už to bylo. Ty časy já nechci zpět. To, co dnes prožíváme, je jakýsi návrat k socialismu nebo k některým myšlenkám socialismu. Je to opět ohrožení osobní svobody. Je to opět ztráta suverenity naší země. A to jsou věci, které mně nejsou lhostejné. Prostě není možné, abychom se smířili s tím, že zase nebudeme žít ve svobodě. A ono to začíná v maličkostech. Najednou vám stát říká, jak máte vychovávat svoje děti. Najednou nám stát zase říká, kolik mají stát třeba jednotlivé nápoje. Najednou stát znovu zasahuje do našich životů. To není věc, kterou bych se chtěl smířit. Já chci žít ve společnosti, která je svobodná, která je demokratická a která vytváří dobré podmínky pro šťastný a odpovědný život každého z nás. Pokud vám není jedno, v jaké zemi žijete, pojďte do toho se mnou. Lidé by se neměli bát své vlády. Vláda by se měla bát svého lidu. V jako vendeta.